Pane Jerábku, rozhodla o osudu dnešního utkání pasáž, ve které jste během pár sekund inkasovali dva góly? Určitě nemůžeme dostat hlavně po chybách, ano, lacné góly, je nějaké vypracované akcie za minutu dva, takže to se potom těžko otáče. Jak si vysvětlujete ten druhý gól, který přišel pár vteřin po tom první, byla tam nějaká ztráta koncentrace? Určitě, tam zpětná prihrávka, v flashi to zle nakopol a nevím, kde byl Krčís, tam chytil sám na bránu, takže to jsou také školácké chyby a to nás zraža na zem. Nastoupili jste dnes v rozestavení se třemi stopery, byla to reakce na rozestavení a styl Slávie? Ano, bylo to aj, oni hráli v Zlíně na štyrok, takže nevěděli jsme určitě, či budu hrát v trojke vzadu, ale my jsme s obranou museli něco urobit, ale aj tak jsme dostali tři góly. Ta situace teď pro Karvinou není jednoduchá, na jaře budou následovat nějaké důraznější pohovory, nebo jak s tím plánujete naložit? Musíme jít dále, je tam ještě v té základní skupině, tam 9 zápasů, hrá se o 27 bodů, takže musíme to rozobrat a jdeme dále. Mali jsme silných superov, Spartu, Slaviu, stále nás mrzí ty Pardubice, ale hovorím, teraz jsou supery, s kterými musíme uhrávat body.